Pane Odvárko, jasně vás vidím. Vypadáte výborně, tak prohřátě. Není vám zima? Ne, tak je to dobrý. Pozvu našeho prvního hosta, kterým je Tomáš Matonoha. Dobrý večer, Tomáši. Dobrý večer, Jene. Vy teď máte nějaký nový film, že jo? Jsem koukal. Ano. Cirkus, nebo z prostředí cirkusu, že jo? Ano, ano. Proto mám tady, to mi dali na sebe právě. Jo, to je z toho. Já to myslel, že jste takový avantgardní jako mladistvej, no. Jako, že jsem takovej jako Freddie Mercury revival s parukou, jo. No, tak to se bere, že jste osobitej, no. Ne, tak to mi, ale takhle, já jsem to měl v tom filmu, ale nemoc, bohužel nemoc, je to strašně pohodlný a teda neměl jsem to venku ještě, tak nevím, jak to funguje venku. No a tak, ten film půjde, tak to nosit můžete, pak by to bylo divný, protože by to vypadalo, že chcete lidem ukázat, že jste ten z toho filmu. Jo, takhle myslíte, že jo? Tak to mám ještě teda dobrý kostým. Teda, no, jako, no, ale to je z prostředí cirkusu teda. No. My tady máme z toho nějakou ukázku. Tak tohle je z toho, no, že jo? Ano, to jsem já. Aha. No, to je Mariško, to je neskutečná cirkusová jízda. No to je kolega, to je znám, no. A to půjde teďko někdy. Ano, teď to, myslím, že už to běží. A je jo, to tak nějak že už to běží. Už no ale já jsem koukal, kromě toho filmu, my jsme taky kolegové na rádiu, jsem koukal. Ano, to jsme se teďka potkali na chodbě. No, jsme taky kolegové na frekvenci. A pak je další věc, že jsem koukal, vy jste byl takový aktivní v tom covidu, že jste si našel další nějaký náhradní vyžití, že jste se pustil do windsurfingu nebo čeho? To jsem se pustil, já jsem se pustil do windsurfingu a pustil jsem se do surfu. Jako takhle, do windsurfingu jsem se pustil proto... Windsurfing je ten s plachtou. Ano, to je ten s plachtou. A surf je to jenom ten pekno. Bez plachty. Jo, to na jsem vlně. Se, ano, to je ten na té vlně. To jsem se pustil takhle asi o 30 let později, než jsem měl teda. To jsem zjistil, že jsem jako mám obrovský zpoždění. Ale jo. Já zkusil paddleboard. Jo, jo. Víte, co je paddleboard? Ano, to jsem zkusil už dávno teda taky. A jediný, co to způsobilo, bylo ohromný štěstí Ivanky, že na to nemůžu ani vlíst. A oddělal jsem si na tom achilovku. Až takhle, jo. Protože se mi tak klepaly nohy, když jo. Jsem na tom balancoval. No já měl jedno štěstí, že jsem začal na tom paddleboardu v Bretani, jo, kde to moře má asi 18 stupňů. Takže já měl strašnou motivaci nespadnout do té ledové vody. Ne, tak já byl na českém rybníku, já se naopak těšil, až budu zase v bahně. No. No, tak, jestli jste měl teda na paddleboardu problémy, tak bych do toho surfu asi nešel. Pozor, já dostal takový školení přímořský na ten surf jenom, jo, bez plachty. Učili nás to celou rodinu a pak jsme šli s prknama do moře a tam se to všechno vytratilo. Jako, to, co vám řekli? Ne, nejsem na to nadanej, no. Prostě já vám něco řeknu. Já když jsem začal s windsurfingem, teď to říct můžu, už je to dávno, tak druhý nebo třetí den jsem měl rozbitou hlavu třeba. Mě to spadlo na hlavu. To mi spadlo na hlavu. To mi řekli, že jsem prvník, komu to spadlo takhle jako na hlavu. To ještě neviděli, že... No člověk... Potom nefoukal vítr, jo. No, to se mi jako podařilo, ale mě to motivovalo jako a že... už jezdím v trapézu teda. V trapézu, jo? Trapézu, to je... Tam je blbý, že já nevím, co to je, no. No to vám řeknu, co to je. Vy vlastně se držíte jako ty plachty, jo? No. A když se držíte dlouho, tak vás bolí ruce. Ano. A oni vymysleli, ale to už se musíte naučit, že máte takovou gumu, jo, na takovým pásu a vy se jako vlastně zaháknete. Tak se zaháknete a už jenom těma rukama, tak to už jako umím. 14 dní mě to trvalo. Já umím to, jak vás u moře vezmou a vytáhnou vás do vzduchu. To umíte, jo? Na tom ten padáku. Člun, na tom padáku. No. A oni s náma dělali takovej žertík, že s náma jako šplouchli. Jo. No a já tady měl foťák asi za 30 tisíc. Takže tak se mnou šplouchli. Já chodím na windsurfing bez foťáku teda. No. Bez toho. Já jsem si chtěl fotky, jak tam nad vodou, nad mořem. Já nevěděl, že tam budou ty lefory. Ale prosím vás, tak to je windsurfing, pak golf děláte, nebo co? Jste takový sportovní teďko, ne? Ne, to jsem si udělal jenom kartu a od té doby jsem nebyl.
A kartu znamená co? Ne, to je takový, že jsem chodil na ten kurz, jo, abych mohl chodit. A od té doby, co jsem si to udělal, jsem tam nějak jako se nedostal. A to se musí dělat kurz, než chcete hrát? No to vás musí naučit, jo. A no, já vlastně, já hraju takovým, nebo hrál jsem takovým způsobem, že jsem se pohyboval mezi špičkovým profesionálním úderem a mezi tím, že jsem vůbec netrefil míček. Ale já hrál minigolf, to je skoro stejný. No, no, a tak já nějak, zatím jsem ještě nedostal odvahu jako jít hrát, jako... No a mě to uklidňuje, že to neděláte moc, dneska lidi dělají hrozných sportů, mě to deprimuje pak vždycky, no... Je to a vy neděláte žádný sport teda? Na PlayStationu. Jo, tenhle ten. Já jsem ten starý, co hraje hry právě. Já jsem ten starý, já je nehraju, já je nenávidím, já mám problém. Nenávidíte? No, já totiž, mě se stala v životě taková, můžu vám to říct, teda, proč nenávidím počítačové hry? No, já možná musíte říct starým období. Ne, já jsem totiž na střední škole studoval počítače a mně to nešlo. No. Všichni tam v těch 80. letech hráli ty hry. Ano. A já vlastně ten svět jsem nenáviděl a ta nenávist se mi přesunula i k těm počítačovým hrám. Já vím, ale to je minulost. Mně to zůstalo furt, jako mě to prostě... Já vidím, jak někdo hraje hru počítačovou a mě to úplně... Ale ona vlastně není počítačová, ona se... No, virtuální, mě to úplně irituje, abych to jako... A co vás na tom irituje? No to trauma jakože z toho dětství, jakože... A jaký tam... dětství? Já si dám fotbal, tam je nádherný počasí, plný tribuny, zelený trávník. Tady byl covid jako prase, tam bylo nádherně, hele. Lidi bez roušek a jedeme, hele. No a já mám to stejný. No a když mi dají góla, restart a znova. Ale já mám to stejný, Já mám vlastně jako, že jo, třeba včera jsem se díval na Premier League, jo, ale na tu pravou. Ale já nehraju jenom to, já jsem manažer, já nakupuju hráče. Jako já řídím to mužstvo, z nuly začínám. Tam jsou noviny o mně. Kraus vede mužstvo. Výborně, já si to fotím někdy. Jediný pozitivní zprávy o mně v novinách jsou na PlayStationu, jak vedu mužstvo. Kraus opět tak to já si vás teda někdy najdu teda, jako jak hrajete. Najdete, já hraju sám se sebou. Jo, a to ne to není. No já s nikým nechci hrát. Jo, hrajete sám se... Tak já nechci s nikým hrát. No, to já hraju někdy šachy sám se sebou teda. No šachy jsou taky dobrý. No. Teď jsem četl o těch podvodech. V šachu? No. Ne. No ten druhej, co teď porazil toho prvního, tak říkají, že možná podvádí. No dobře, tak podvádí. Oni taky hrajou online někdy. Ale mě zaujalo, že tam je podezření, že on má něco v konečníku. Jako sondu nějakou. Jste z Brna, tak v prdeli. No. A co tam má? Jako, že tam má jako nějakou son. Se neví jako ještě. No, to je to, co mě na tom nejvíc rajcuje. No. Co tam má? A teď jsem hledal a oni říkají, že by mu něco zabzučeno. A jak mám zabzučej tah? D2, D4, jako... Nebo, jako, že tam jako že, on to dokáže odhadnout, jako, že tam ten signál jako je, jak bude táhnout, co to má? No, on má dostat nějakou instrukci, jak má táhnout v tom konečníku. Ale já nevím, zaprvé nevím, co to je, ale konečník znám. Tak já taky. Tím, že každý už setkal v životě. Takže vím, že ty rozlišovací schopnosti nejsou nijak, že bych si řekl vlevo, vpravo, nebo jo, vzít mu to koněm. jak vám řeknou koněm? Ale mohlo by to být, že třikrát je kůň, dvakrát je střelec, jednou je pindík, ale... Ale stejně si to představte, že a do toho, dejme tomu, máte předtím nějaký jídlo, to do toho vleze. A ten vám poradí, hele, a se to zahltí všechno. No já nejsem schopný a já to se snažím najít, oni taky nevědí. Já říkám, jako přemýšlím, představuju si no to. No právě, teda, no. Ale to není jako, že by to byl nějaký extravagantní den. To několikery noviny psali nebo weby, že tam je podezření. Oni totiž ho rentgenovali nahýho už před hrou, protože on se přiznal, že švindloval nedávno. Teď, že prej nešvindluje. No, tak ho rentgenovali nahýho a nic. A oni přišli, no bodejt, protože to je v konečníku. No, ale badáme všichni, kde nebo jak to může být. Jak je to u šachistek?
A proč se ptáte? Myslíte, že... Ne, teď to jenom jako napadlo, jestli tam... Ne... Takhle, pokud jde o konečník, šance jsou stejný. No, právě. A samozřejmě... No, ale na druhou stranu... Ono by to šlo i u chlapa, že byste měl nějaký prsten. Že by to jako tak... Takový šachový prsten. Tak, takhle, šachy vymysleli vlastně ve starověké Číně, no, že jo? No. Jo, tak... No, co s tím teď? No ne, tak že možná neprozradili, že se k nám nedostalo i možná toto tajemství, jo? Ne, že... to nebylo dřív. Nebo, že, nebylo. Nebo... To se dřív že vůbec tam... nepřicházelo v úvahu takovýhle švindl. Uh-huh. Oni těch švindlů je hodně. Uh-huh. A druhá věc je, ty komputery to umějí tak, že vy už dneska ten komputer neporazíte. Už to nejde. Když máte ten šachový komputer, tak on pobije každýho. Z toho se vychází, že on někdo tu hru simuluje na tom komputeru a pošle vám instrukci z toho, co vidí na tom šachovém komputeru, proti kterému on hraje za toho hráče a pošle mu koněm doleva. Ale mě tohle ale to je zajímavý, že to třeba, když už to strká do díry, že to nedá do ucha. Jak do ucha? No, že když už já jsem napojen, tak kdybych někomu logicky napověl, tak mu to dám, jako dám sondu do ucha. Já, vy přijete hrát, to a tady budete mít bagu a budete říkat, ne, já hraju. Ne, ale samozřejmě miniaturní. A to nejdeď se tam podívaj, to vidět. To vidět, jo. Tak jako, no, ale ten konečník vzniknul po přemýšlení šachistů, ne nějakých naivních bambulů. Ucho nejde, nos nejde, nic jde jenom konečník. A i ten je ohrožený. Ano, a teď už mě to jasný, víte, proč je to ten konečník? Protože no. Při šachu se sedí. No tak... Jo, protože se sedí, to znamená, že to nikoho nenapadne. No, počkej, já můžu táhnout ve stoje, když to je konečník, tak se nic neděje. Že by se táhl, jo. No, jako to z vás nevypadne, jako... To není nějaký takový, že byste odcházela. Co je to? To je můj strojek šachový. Nápověda. No, moje nápověda. To nejde, to bude... Ale jestli to je, ono není potvrzený, že to tak je, ono je na to ohromný podezření jenom. No a v rádiu děláte takovej pohodovej nějaký pořad? No já jsem si, to jsem začal dělat teďka, když byl jako ten lockdown, jo, tak jsem tak nějak si řekl, že aby jsem doma nebyl, tak já jsem kdysi dávno dělal na frekvenci no, už, já vím, jo, tam jsme vlastně se potkali spolu, jo. Ale co děláte, povídáte si s lidmi? Ne, já mám vlastně takový jako vstupy a teď jsem začal dělat soutěže. Soutěže. Třeba teďka běžela soutěž. A jsou regulérní, nebo je to jenom? To je normální soutěž. To dokonce si nechám patentovat. To jsem měl teďka tady na Šprťáka, se jmenuje soutěž. To jsem hrál s lidma, že volali lidi, co si pamatují ze základní školy. Jako z druhého stupně, což jsem tak jako každý den jsem měl jeden předmět, jako, ale ne takový odborný otázky, spíš takový zábavný, jo. Třeba. No to je jasný. A teď mám prstem po mapě soutěž, jo. To jako vždycky dávám třeba otázky třeba v nějakém kraji, takový jako zábavný nebo takový. Jo. Takže je to zábavný a zároveň vzdělávací, ale toho Šprťáka k tomu se vrátím. To jako je hodně zajímavý, jako že to mě inspiroval ten lockdown, že když jsme se museli učit s dětma, tak jsem vlastně zjistil, co jsem všechno zapomněl. Jako, a jak byste se učil? Já jsem se učil na základní škole velmi dobře, pak jsem přišel na střední školu a tam jsem se učil velmi špatně. Tak to já taky. Ale tam se mi to zhoršilo úplně jako... Já taky. Ale jako u mě, protože máma byla předsedkyně Sdružení rodičů a přátel školy na té základní škole. A tam na Gimplu už nebyla, tak tam se to pak... Jako... No já měl zase to, že mě rodiče dali jako na počítačovou třídu a mysleli si, že budu po nich a to byl jako omyl. To bylo omyl. Já měl spolužáky, kteří, třeba ten jeden můj spolužák dělal s Billem Gatesem, že jo? No to ne, to jeden spolužák vytvořil program, co se dělal jako pro mezinárodní společnost. Ne, tak to nejde. To nejde. To by člověku úplně oddělali se. Proto nehrajou ty počítačové hry, že jo? Jako, ja, oni vás takhle pokazili. Ale to chce takovou jemnou terapii, začnete nějakou jednoduchou hrou, uvidíte. S tím prknem zažijete hovno proti tomu. Tomáš Matonoha!